teď jsem to možná trošku během toho semestru vytahal, protože jsem tak nějak měl pocit z toho, že je to potřeba. Vytahal znamená, že jsem to vysvětloval z několika různých stran a snažil se to ukazovat na různých příkladech, aby jsem na našeho konci, když jsme zase nepočítali žádný příklad a tudíž jste byli strašně překvapení a jsou se, že to byly svůj příklady. Takže
podstatě v tom zadání to bude nachystaný tak, aby to vypadalo aspoň trošku reálně. Takže by tam bylo zadání, že přenom se, aby to takhle jako vyšlo. Jako z hlediska konstrukce kořenového hologramu je to jedno. Ty pravidla tam platí a bude to fungovat. Jo, to znamená, fakt je jenom to, aby to dávalo nějaký způsobem smysl. Když totiž máte ten
kněže v levé polorovině, který definují tlumení. Něco podobného existuje i u diskrétních systémů, jenom to nejsou pěkný výseče, ale jsou to v podstatě takové jakýsi oblasti, které vypadají. Procedete s tím úplně stejně, napíšete pro něco v
tady. Tady jsme řešili případ, kdy vezmeme soustavu, připojíme k tomu proporcionální regulátor a zavedeme světlo vlastní. A ptáme se, když budu měnit káčko, jakým způsobem se budou pohybovat pory uzavřené světlo. Si super determinante y
Chování Jezusa je úplně následující cenost. FSP rovná se 1 lomeno B plus 1 B minus 2. Metodu Poissonového holografu nalezněte typ takového nejjednoduššího spojitého regulátoru s třími základními regulátory, který zajistí současně stabilitu uzavřené smyčky, nulovou ustálenou odchylku při skokové změně žádané hodnoty a vyregulování konstantní poruchy. No a tady máte prostě ten masakr na začátku, který je v podstatě o té teorii, jo? A teďka ty podmínky, které jsou tady vyspecifikovány, platí současně, jo? To znamená, musí to být stabilitu. Tak to je docela přirozený požadavek. Nulová ustálená odchylka při skokové změně žádané hodnoty. Skoková změna žádané hodnoty říká, že v soustavě nebo v regulátoru je i složka. V soustavě není, takže v regulátoru budu muset mít i složku. Takže přenos regulátoru FRP rovná se. Zatím vím, že to bude vypadat takhle. Ten další bod je porozmatení nepřítele, protože vyregulování konstantní poruchy zajistí právě ta výsložka, kterou jsme tam teďka dali do toho regulátoru. Musí být v regulátoru, kdyby nebyla, tak to tam musím přidávat. Jo, ale v tomto případě všechny ty podmínky, které jsou tam naspecifikované, vedou na to, že jediný použitelný regulátor je regulátor s výsložkou, takže I, B, I nebo B, I, D. Děleno třemi. No.
setrvačný článek. Tak ten setrvačný článek má jenom jeden pol. Když byste na tohle použili proporcionální regulátor, tak vlastně dojde k tomu, že ten systém budete pořád regulovat, ale přijde teda, že tam bude pořád nějaká regulační odchylka. No, a když chcete plnou regulační odchylku a máte použít nejjednodušší regulátor, tak se vám začne měnit.
že víme, že ten kořen leží ve dvojice, je sice hezký, ale když se podíváte na blízký okolí té dvojky, tady to je 1,9, tady to je 2,1, tak když jste se dozvěděli, někdo vám našeptal, že ten systém se chová takhle. Ale to je jenom výsledek nějaké identifikace, nějakého odhadu. On si to tady zaokrouhlil, tady ve skutečnosti bylo 2,01, odpovídá na ten, částečně na ten poslední diskutujte, diskutovat teďka můžeme, v okamžiku, když zesílení zvětší má na hodnotu, která odpovídá na to, že se
tam být segment tam může být způsobený nulou, kterou tady v té metodě nevidíme, že to vypadá takhle, ale rozhodně tam nebude sinusovka, která bude tlumená. Konec té diskuze. Ta diskuze měla být o tom možnost dosažení aperiodického přechodného děje při praktické realizaci. A protože víme, že PID regulátor má větší řád přítokové než jmenovatele, což znamená, že je fyzikálně nerealizovatelný, tak tam musíme vložit realizační časovou konstantu. A zase musíme kreslit kořenový horograf.
určitý kalkulačky, ale z kalkulačky to nedá. Od určité hodnoty zesílení bude systém stabilní. Pokud budu zvyšovat zesílení dál, dostanu se mě pomalu uzavřené smyčky na reálnou osu a dostanu vám periodicky předchodní žádný čísla. No. Ta čísla je fakt jako mapa, to si tam doplikáte, ale tohle vám má rychlej nadhled nad věcí. Jo? To máte tady to, co jste tady dělali než do hodiny, tak si to musíte mít našmrt, našmáraný za 5 minut. Regulátor,